Vítejte na kanálu Fakta pod lupou. Dnes se podíváme na kofein. Co to vlastně je, jak funguje v našem těle a proč nás tolik povzbudí. Kofein je přírodní stimulant, který se nachází v různých nápojích, jako je káva, čaj, energetické nápoje a dokonce i čokoláda. Je to alkaloid, který má chemickou strukturu podobnou adeninu, což je důležité pro naše buňky. Kofein se stává populárním díky svému povzbudivému účinku. Kofein působí na naše tělo tak, že blokuje adenosin, neurotransmitter, který způsobuje únavu. Když pijete kávu nebo čaj, kofein se rychle vstřebává do krve a dosáhne vašeho mozku. Tam blokuje adenosin, což vede k zvýšení pozornosti a energii, zároveň zvyšuje hladinu dopaminu, což zlepšuje náladu. Kofein má několik výhod. Může zvýšit vaši pozornost, zlepšit fyzickou výkonnost a dokonce snížit riziko některých onemocnění, jako je Parkinsonova choroba. Na druhou stranu, pokud ho konzumujete ve velkém množství, může způsobit nespavost, úzkost a závislost. Věděli jste, že kofein je nejrozšířenější stimulant na světě? Různé kultury mají své vlastní rituály spojené s pitím čaje a kávy, které mohou mít dokonce i sociální význam. Tak co si myslíte o kofeinu? Jaké jsou vaše zkušenosti s ním? Podělte se o své názory v komentářích a nezapomeňte se přihlásit k odběru pro více zajímavých faktů. Děkujeme za sledování Fakta pod lupou.